Ty točíš, víš? No tak to jsi dobrý kretén, vole. Čuráku, vole. Ne, tak mě radši říkej, kam mám jet, ne? Do plusu. Tam ne. Na náměstí, zaparkujeme. Stop. Už kručí, viď? Nemohl jsem něco rozbit? Ty jsi takový kretén, ale fakt, už ty začínáš pěkně srát, vole. Kreténe, vole. Tak na to ser, ne? Ok, točíme porno. Radši se koukej, jestli něco je z druhé strany, vole. Dobrý. Ne, kreténe, vole. Ne, tak se koukej, Mikulo, vole. Začínáš te srát, vole. Já to myslím vážně, že mě začínáš srát. Video smažeš nebo ti ho na do prdele, vole. Kurva, ne, tak vyjdu se tam s tím jako nějakým nevejdu, viď? Mikulo, vole, já už nejsem nervózní, tak už nemáš, vole. Co je, vole? To byl rozjezd pěkný, viď? Já nechci do srbský, ale stejně někde otočím. Toč, no, tady na tom plácku. Tadyhle, vole, je cesta. Jo.